Strana 56, cvičení 2: Přečteme si zadání: Vyřešte slovní úlohy. Tak si ji přečteme. Před cestou na dovolenou do zahraničí si většinou musíme vyměnit peníze, abychom mohli platit v příslušné měně jinými penězi. Nejčastěji ve světě platíme eurém nebo americkými dolary ve nám byly nabídnuty následující kurzy. 1 euro rovná se 27 korun, 1 dolar rovná se 26 korun. Kolik korun bychom zaplatili za 10 dolarů? Takže 1 dolar 26 korun, takže 10 dolarů 10 x 26, to se rovná 260, takže tady bychom zaplatili 260 korun. Kolik korun bychom zaplatili za 100 dolarů, takže to je jednoduché: 100 x 26, 100 x 1 dolar v korunách, takže dvě nuly k tomu, 2600. Tak 2600 korun za těch 100 dolarů. Tak podíváme se na řešení. Jo, je to tak. No a vy teďka byste mohli udělat B, 10 euro, 100 euro. No, ale je to lehké, takže to vezmeme zrovna, 10 euro, vynásobíme 10, takže to je 10 x 27, kolik? Ano, 270, a teďka 100 euro, 100 x 27, 2700, já si myslím, že je zbytečné, Tohle to pouštět, ale pro jistotu. No a C: zjistěte, jaké kurzy platí nyní. A úkoly vypočítejte se současnými kurzy. No, tak na internet do banky podívejte se na kurz eura a dolaru, jestli je vyšší, nižší. No a můžete si spočítat 10 dolarů, 10 euro, 100 dolarů, 100 dolarů a 100 euro.